Ahoj, tak dneska jsem tady zpátky s finskou 120, která po dlouhé době udělala nějaký pokrok. Pokrok se jmenuje dodělání karosářských prací a zalakování. Takže došlo tady k dodělání konečně zadní části prahu, spodní části předního blatníku, to, co jsem vlastně měl rozdělaný snad 2 roky. A zalakování všech těch opršelých a rezavých míst. Záměrně jsem nechtěl dělat celolak, takže je to i s chybama různýma, které tam jsou na tom laku, přiznaný. Prostě jsem chtěl to auto nechat tak, jak bylo, opravit jenom díry. Ještě mě čeká přebrousit celou střechu, protože na ní byla vrstva lišejníku. A to nešlo domů vůbec dolů ničím než s broušením. Takže tady ještě vidíte zbytky. Tohle budu muset ještě zbrousit pod vodou a zkusit zaleštit. Ale je to tenký led, protože tahle ta vrstva barvy je fakt nano. Tak, to mě čeká hned po novém roce a pak už začnu skládat konečně. Já vím, že si říkáte, že mi to dlouho trvá, ale fakt jsem čekal na kamaráda, až bude mít často dolakovat, i když je to garážový lak, tak jsem s tím spokojený minimálně, protože vyšla shoda barevná, což nebývá vůbec pravidlem. Takže mu moc děkuju za to, že se to ujal, protože ve většině lakoven, pokud se vůbec tím chci zabývat, tak víte sami, že to nestojí málo peněz, což tahle ta Škodovka, asi bych do toho nechtěl pouštět nějaký závratný sumy. Tak jo, já vám moc děkuju a budu se snažit vám brzo poskytnout další závěry. Ahoj, Honza. Právě jsem přebrousil pod vodou karosérii, nebo respektive střechu 2000 a 4000. Udělal jsem jednu polovinu střechy, ať je vidět rozdíl. A jakmile toho udělám, tak jdu zkusmo leštit. Takhle to vypadá po dvoukrokovém leštění. Byť se omlouvám, že tady pod mým prahbídným osvětlením to nebude moc vidět. Je tam velký rozdíl a přinesu lepší video a fotku, až to bude finální. Nevím, jestli to na kameře bude vidět, ale rozdíl mezi pravou a levou polovinou střechy je velký. Není to pořád dokonalý, ale vzhledem k možnostem osvětlení a podobně to není vůbec špatný. Třeba ještě budu malinko pokračovat, pro dnešek to nechávám být. Než to probrousit, je lepší včas skončit. Tak a příště dodělám tu druhou půlku střechy a pak zbydou kapoty.